každoročním vrcholem folklorního života moravské vesnice bezesporu jsou krojové hody. Stejně tomu tak je i v Lužicích, kde hodová veselice začala druhý červencový víkend. Tančilo se, zpívalo a o tom, že to místní krojovaná chasa umí pořádně roztočit, se mohli přesvědčit všichni pod zeleným. Hody se slaví na počest vlastně kostela, podle toho, kterému patronovi je ten kostel zasvěcený, je to vlastně Cyrilu a Metodějovi. V sobotu celý ten program začíná předhodovým večerem, který je pod taktovkou mužáků. No a v nedělu si tu taktovku už bereme my, začínají ty pravé cyrilské hody, to znamená, že v nedělu se sjíždí tady všechny ty přespolní chasy, je tady ta největší zábava, nejvíc lidí. Pak to pokračuje v pondělí, kdy je spíš taková domácí zábava, právě dojedou nám jak kdyby i mužáci na voze, taženém koňmi, a je to spíš takové, v takovém domácím duchu. No a v úterý to už je čas holek, kdy se oblečou do chlapeckých krojů a chlapci vymýšlí různé scénky. Teď jakože máme volnou zábavu a za chvíli dojdou jakože přes polní chasy a my je jakože budeme vítat. Připravit máju i prostor pod zeleným, objednat muziku a zajistit občerstvení. Nachystat hody není jen tak. Naštěstí mají starci své krojované partnerky, které jim se vším pomáhají. Co je nejdůležitější, tak pro starky nachystat sola, vymyslet úterní sola, chodit do lesa a hodně úklid zajišťovat. Také bych ještě dodala, že vlastně starky mají na starosti i co se týče jídla, například pro muzikanty a tady toto zajištění, takže je toho, nezdá se to, ale v konečném nějakém součtu je toho docela dost. Určitě to nemůžeme porovnávat se stárkama, s klukama, ale je to náročné na všechny strany, hlavně postavit takové zelené, to není žádná sranda. Co je vlastně vaše motivace, proč chodíte vy v kroji? Tak zábava. Nějak si bez toho nedovedu představit svůj život, protože je to jakýsi průběh celého toho roku, od Vánoc vlastně, nebo tak pašánk, hody, vinobraní, je to takový prostě ten rok na té dědině, je to takové prostě v nás. Silnou folklorní tradici určitě máme, ale řekl bych, že spíš skrz osobnosti, které tady byly, ať už to byli stárci pod Luží nebo vítězové strážnice. A každopádně ten folklor je tady stále živý, teď se trošku potýkáme s nedostatkem mladých krojovaných, ale věříme, že se to jako obrátí a bude tady těch krojovaných dost. Hodová veselice je také přehlídkou parádních krojů, které se v každé vesnici více či méně odlišují. Typické znaky lužického kroje nám popsala Kamila Šošovičková. Já bych začala úplně od nejspodnější součástky, to jsou čižmy. Děvčica má na nohách černé silonky. Pod tou velkou vrstvou toho kroje se nachází bílá spodnička nebo košilka, záleží, jaká děvčica, nekerá má jenom rubáček. Pak se dávají kasanice, to jak která děvčica, některá má třeba 5, některá má třeba 7, záleží na tom, kolik potřebuje, jak jsou kasanice naškrobené a tak dále. Dále potom můžeme vidět vrchní sukni, to je variabilní, každá děvčica má jinačí, aby se odlišovaly a aby se ukázaly, jaké jsou parádnice. Pak na tom leží bílý molový fjertůšek vyšívaný, kapesníček, pak pás s malovanýma mašlama, molové rukávce, které patří právě k plnému kroji, kordulka, mašle, krejzlík a obojek a na hlavě má děvčica rožky s mašlama a zahrádku. Momentálně lužická chasa čítá 7 krojovaných párů. Všichni se shodují na tom, že se jedná o přátelský kolektiv, ve kterém zažijí spoustu zábavy. Tak jako dobrý kolektiv a že to je dobře odvedená práce, že to baví, jako že jde vidět ten výsledek té dřiny, jako, tak mě to docela baví. Jo. Jak dlouho už chodíte v kroji, jak kdo nebo co vás tomu přivedlo? Já chodím teďka 3. rokem a přivedl mě k tomu starší brácha. Přivedli mě k tomu rodiče, protože rodiče chodili v kroji a
Já chodím 7 let v kroji. 7 roku? No, tak kdybych to tak měla spočítat, tak chodím úplně od maličkého děcka. Ale co se týče chase, tak vlastně chase nabírá děcka od 15 let, co vyjdou vlastně základní školu, takže 6 let, 6. rokem, toto jsou moje 6. hody. Nebylo pochyb o tom, že také letošní hody se vydařily. V podvečer začaly přijíždět přespolní chasy z okolí, které se do Lužic rády vracejí. Účastníte se přespole v Lužicích pravidelně? Jo, každý rok, všechny 4 dny. A jak se vám líbí hody v Lužicích? Jako je to vedlejší dědina, takže je to dobré. Jsem tady po první životě, přijel jsem sem, protože jsem to tady ještě nezažil a chtěl jsem to zkusit, takže a líbí se mi tady zatím parádně. Navštěvuješ pravidelně Lužické hody na přespole? Ano, každý rok. Jak se ti to zatím líbí dneska? No tak zatím je to bez deště, tady to většinou chytná je tak trocha těch přeháněk, zatím je to krásné, počasí, dobrá muzika, dobří lidi, zatím dobré.